Vítejte na Evropské akademii vzdělávání. V tomto videu si ukážeme celý proces od přihlášení ke studiu až k úspěšnému složení závěrečných zkoušek. Nejprve je potřeba se ke studiu přihlásit, a to tak, že vyplníte přihlášku na webových stránkách školy. Po vyplnění a odeslání přihlášky obdržíte e-mail s dalšími instrukcemi. Součástí tohoto e-mailu je i smlouva o studiu. Tu je nutné vytisknout, podepsat, naskenovat a odeslat zpět do školy. Nyní je potřeba studium zaplatit. Platební údaje naleznete ve smlouvě. Po přihlášení do systému je také možné zaplatit pomocí QR kódu. Jakmile obdržíme vaši platbu, odešleme vám studijní knihu k oboru, který jste si vybrali. Nyní můžete začít studovat podle vašich možností a jak vám to vyhovuje. Veškerý studijní materiál k oboru, který jste si vybrali, naleznete po přihlášení do vašeho školního účtu. Potřebujete pomoc nebo nevíte si s něčím rady? Můžete se přihlásit na pravidelné konzultace a vše probrat osobně s lektorem. Doba studia závisí pouze na vás. Pokud cítíte, že jste připraveni jít ke zkouškám, můžete je vyzkoušet i nanečisto. Gratulujeme! Po úspěšném absolvování studia od nás obdržíte diplom o složení státní zkoušky. No a teď už můžete klidně začít podnikat.